Ahoj, vítejte u dnešního videa. Opět musím říct, že jsem skvěle naladěná, protože venku je nádherně. Konečně pravý tropický léto, to já naprosto zbožňuju, ale samozřejmě to sebou nese to, že tady v podkroví se vůbec nedá vydržet, protože já zapnu světla, musím zavřít všechny okna, aby sem nešel žádný hluk zvenčí a můžu vám říct, že se tady asi rozteču. Že mám tady aspoň pití, abych to teda vydržela, je tady fakt asi 40 stupňů. Já vedro miluju, mě to zas až tak nevadí, ale tady je fakt šíleně, protože my ještě máme černou střechu, takže se to do toho opírá a je tady úplně napadnutí. Každopádně to vůbec nevadí, protože dneska pro vás mám další plavkový speciál. Je to druhý díl plavkového speciálu za rok 2021. Víte, že já většinou točím dva speciály, vždycky takový ty dražší plavky, kvalitní a potom takový ty levnější. Ty levnější jsme si už ukázali, to byly tedy ty z toho vyše minulé. Musím říct, že právě dneska bych vám chtěla ukázat plavky značky, na který jste se ptali asi úplně nejvíc, protože já jsem vám je ukazovala někdy před rokem a půl a hodně vás to zaujalo. Mnoho z vás mi psalo, že jste si je koupili a že jste úplně nadšený. A jestli teda bude i letos nějaký plavkový speciál s touto značkou, je to právě značka Kapší, kterou teda já fakt miluju. A až uvidíte, co teda mají letos, tak já jsem říkala, no to je nádhera. Na co jste se mě ještě ptali, tak je Astratex. Takže já jsem se rozhodla, že co se týká Astratexu, tak vám ukážu nějaký výběr plavek, který budu mít zapůjčený na Instagramu, aby už toho na YouTube nebylo hodně. Jsem ráda, že ten minulý plavkový speciál mi nezablokovali, tak doufejme, že dobře dopadne teda i tenhle, právě proto jsem se ho teda rozhodla natočit. Každopádně vím, že vždycky to sebou nese takový komentáře, že co s tím potom dělám, že je těch plavek hodně a tak dále, že to je nevyužitý. Já bych k tomu chtěla říct, prosím vás, jednu věc. Samozřejmě pro ty z vás, kteří mě sledujete, tak je vám to jasný, takže vemu to velmi, velmi rychle pro lidi, kteří třeba mě vidějí poprvé nebo kteří si chtějí rejpnout. Pochopitelně neunosím tolik plavek, dávám je potom na dobročinný bazary nebo je podaruju. Samozřejmě, pokud se třeba šije nějaký oblečení na přehlídku nebo jako nějaký vzorky, tak se to potom třeba taky nevyužije úplně na 100%, je to naprosto normální věc. Jo. Každý člověk pracuje v nějakém oboru, kde ne všechny pomůcky třeba na 100% využije. Takže si nemyslím, že by to bylo něco tragického. Právě proto, že já vám toho ukážu vícero, tak vy si můžete o to líp vybrat, abyste mohli šetřit svoji peněženku a nemuseli plýtvat vlastně žádnými zdroji. Ještě poslední taková informace, kterou bych k tomu řekla. Kapší mi právě napsali, jestli i pro letošek si nechci pár plavek vybrat, pár z jejich trendů a nějakou inspiraci, kterou bych vám mohla ukázat. Takže já jsem tak samozřejmě s radostí učinila. V té příležitosti jsem taky dostala kód na slevu 10%, je to YY-FF, je to 10% dolů na celý Kapší e-shop a samozřejmě zadáte to při platbě. Posílají i do Čech loni, protože byla ta situace tady, jaká byla, tak tam byl nějaký výpadek, ale dneska už by to mělo všechno frčet, takže pokud chcete objednat, můžete. Oni tam mají slevu i na první objednávku, mám takový pocit, takže rozhodně nezapomeňte využít všechny kódy, ať ušetříte. Ty plavky tady nejsou nějak extrémně drahý, stojí kolem 30-40 dolarů, což si myslím, že je naprosto běžná cena, ale na to, jak jsou ty plavky kvalitní, tak je to fakt teda úplně báječný, musím říct. Mimochodem jsem koukala, že tam teďko mají i nějaký 50% slevy, letní výprodeje. Tyhle pytlíčky už mají asi rok a půl, mám ten pocit tohoto designu, už teda od té mojí první objednávky, stránky jsou www.kapsi.com, to už taky znáte a takhle to vypadá. Já jsem ty plavky zkoušela už teda a musím říct, ale že jsem úplně nadšená. Tohle jsou plavky, které mě snad sedějí úplně nejlíp. Ještě teda Hanajana, ty jsou taky fantastický a potom ty Kapší, to je prostě krása. Takže já jsem tam vybrala takovýhle nádherně tyrkysově modrý plavky, které mají kalhotky s trošičku vyšším pasem. Tento materiál je neskutečně kvalitní, příjemný, pevný, nijak není průsvitný. Ty plavky se ani nehnou, vůbec nikde z nich neleze žádná nit, no prostě jsou fantastický. Já vím, že vy jste mi to hodně psali loni, když jsem vám je ukazovala prvně, ono už to vlastně předloni, protože to bylo 2019 před Vánocema, že jste objednali a že jste nadšený, jo. Já prostě musím souhlasit, protože víte, že těch plavek já zkouším opravdu hodně. Plavky,
kosmetika, laky na nechty, hadry, to jsou takové moje úchylky. Ještě mám ráda krásný nádobí teda do kuchyně, protože ráda peču na kafe, hrníčky a tak. Tak to jsou takové moje úchylky, takže v tom mám opravdu dost velký přehled a musím říct, že tohle to je prostě fantastický. Tak to vypadá podprsenka. Podprsenka je vepředu překřížená, má nádhernou zářivou tyrkysovou barvu a je trošičku vystužená takhle zevnitř, ale ne moc. Jsou tam takový jakoby jemnější polštářky, takže udělá to push-up efekt, ale není to takový ten třeba double push-up efekt. Další plavky, které tady mám, a ty jsou trošku jiném sáčku, ten vypadá takto. Tak jsou takový do zelená a jsou právě zase dvojdílný. Kalhotky vypadají takto, je to taková zářivá tyrkysovo-zelená. Mně to připomíná spíš takovou zářivou jako mint. No ale dneska se mi to hodí k tomu topu z Primarku. Já jsem si udělala i takový zeleno-tyrkysový linky. A tahle ta barva je božská na léto, fakt nádherná. Co se mně líbí, že mají tady takový volánky po stranách, což taky uvidíte v prostřihu, vypadá fakt krásně. No a mají k tomu podprsenku, která teda je bílá a má na sobě potisk listů, takových tropických. Já mám pocit, že ty tropické listy už frče několikátou sezónu, ale mně se to pořád hrozně moc líbí. Takže to jsou takhle klasické trojuhelníky. Má to takový vyndavací vycpávky zase, ale tyhle samozřejmě jsou skvěle tvarovaný, jsou měkonký, nejsou v té podprsence vidět, na rozdíl od těch plavek z Vyše teda. A fakt vypadají božsky. Vzadu zase takový křížení na zádech. Tak další, který vám teda ukážu, tak jsou vínový, takový jako... No, jo, takový vínově červený. A jsou zavazovací. Hluboce vykrojený uprostřed, jsou teda jednodílní. A zavazují se přes záda a v pase. Má to strašně dlouhý, takhle ty mašle na to zavázání. Zase je tam taková tenčí vycpávka, která je vyjímatelná, takže můžete vyndat, můžete třeba přidat, pokud chcete. Mně se právě u těchto plavek neskutečně moc líbí ten střih, kdy to vypadá fantasticky, pokud si to dáte třeba ke kraťasům s vysokým pasem, tak máte nádherný, nádherný top. Opravdu velmi takový sexy, ale zároveň elegantní. Prostě tyhle ty plavky jsou překrásné. A teď se představte třeba, že jdete na nějakou letní party k bazénu, vezmete si právě tady ty šortky otrhaný, nějaký třeba boty na klínku korkový, tyhle ty plavky, k tomu sladíte rtěnku, nějaký vysoký takhle třeba culík, sluneční brýle. Já to úplně vidím. No prostě nádhera a zase úplně skvěle seděj. Ještě tady koukám a pro jistotu kontroluji, jaký mají velikosti. A je to od XS po 2XL, což je teda naprosto fantastický, protože skutečně každý se tam vybere, dost často se ty plavky dělají jenom třeba SML, že úplně parádní. To si myslím, že opravdu musí potěšit každýho, jelikož já třeba u těch plavek, zvláště u těch s vysokým pasem, mám ráda, když si můžu vzít XS-ko, protože v tom pase jsem relativně úzká a ono mi to potom nesedí, když ty plavky, když se namočej, tak malinko začnou být takový volnější, takže opravdu super, super ty velikosti. Ježiš, ale tyhle ty až vám ukážu, to se zblázníte, jo, jdem na to. Ty jsou teda tak nádherný a když jsem je viděla, tak jsem říkala, no to je úplně boží. Podívejte se na ty kalhotky, takovej trošičku jakoby až retro vzor kytiček, ale zase úplně překrásnej. A k tomu je podprsenka, která je jednobarevná a taková volánková, ale v zářivě oranžový. Takovýhle, koukněte. Zase uvnitř jsou takový ty jemný vycpávky, ale tento typ podprsenky, ona ta kamera to ani nepobere, to je fakt zářivá neonka, vypadá fakt božsky k těm kalhotkám. To je tak něco hezkýho. Já teda se bojím, že ani opravdu ta barva na té kameře nevynikne tak, jak prostě září ve skutečnosti. Nádhera. Já právě úplně miluju, když u plavek se dají kombinovat různobarevný anebo různovzorovaný díly. Podle mě to vypadá hodně šik a je to strašně pěkný a právě na tom Kapší mají většinu těch plavek takhle. A podle mě to vypadá skvěle. Tak jdeme na další jednodílný a tyhle ty jsem si tady vybrala proto, protože jsem si říkala, že jsou opravdu fantastický. Nádherný střih, takovej opravdu hodně inovativní. Oni se teďko hodně nosí ty průstřihy, takže to právě splňují tyhle ty plavky, všechny tyhle atributy. Podívejte se na ně. Spodek zase takový ty banánový listy v různých barvách a tady se snoubí taková ta petrolejová s grafitově šedou a zelenou. A vypadá to opravdu úplně božsky. Fakt
nádherně a vršek je takovýhle petrolejově zelený. Já tento odstín naprosto zbožňuju a fakt teda, až to uvidíte oblečený, jo, ono zase takhle to nevynikne až tak, tak budete koukat, jak jsou překrásný, protože zase to má překřížení vzadu, fakt vypadají nádherně. Jdeme do finále, mám tu poslední troje, já už se úplně roztejkám, vám můžu říct, že já jsem úplně, a já se skoro vůbec nepotím, jo, ale teď tady mi fakt vedro jako bláze. Každopádně plavky, kterých bych vám chtěla ukázat, tak jsou tyhle ty oranžovo-zelený. Já jsem zjistila, že právě kombinace takový tý zářivý oranžový, cihlově oranžový a tý petrolejovo-zelený, terkysový, vypadá fakt božsky. Ostatně dneska něco podobného mám na sobě, protože tahle ta oranžovo-korálovo-růžová a ta tyrkysová linka vypadá fakt hezky. Takže takto podprsenka, to je taková lambáda a mně se strašně moc líbí. Jedna, která ten lem kontrastní a potom ty knoflíčky. No a kalhotky jsou k tomu ale úplně božský, který mají takhle svislý pruhy. Podívejte se na to, právě na těch kalhotkách se snoubí tady barvy z toho topu a vypadá to k sobě úplně fantasticky. Já teda musím říct, že mě se strašně líbily, fakt hrozně moc. A hezky i se děje na postavě. Pokud potřebujete třeba zeštíhlit, tak právě ty svislý pruhy nádherně zeštíhlí a protáhnou postavu. Speciálně, pokud třeba je máte na jednodílných plavkách, tam to teda vypadá opravdu fantasticky. Předposlední kousek a tyto nádherný žlutý bikiny. Tyhle ty jsou asi nejodvážnější ze všech plavek, který jsem si tam teda vybrala a vyhlídla, ale musím říct, že teda úplně mě rozsekaly, jak nádherně seděj a jak vypadají, protože koukněte na to. To je něco neskutečného. Jsou takhle různě šňůrkovaný, ty šňůrky jsou překřížený, na bocích jsou copánky. Je to střih kalhotek, takový brazelky, takže jsou relativně dost teda úsporný. Jako já jsem z nich úplně nadšená, fakt nadšená. Žlutá na něj moje úplně nejoblíbenější barva, ale právě v létě a na plavkách ji mám hodně ráda. No a potom teda ta podprsenka, to jsou klasický k tomu trojúhelníky, což si myslím, že vzhledem k těm kalhotkám, které jsou poměrně komplikovaný, tak sedí nejvíc a právě se tady zavazujou za krk těma copánkama a potom kolem těla, kde je tady klasicky takhle šňůrka. Si myslím, že v takovýchhlech plavkách, když vylezete na nějakou hotelovou pláž, tak budete prostě středem zájmu, protože ty kalhotky vypadají fantasticky. Ten nápad je vlastně velmi, dalo by se říct, jednoduchý, ale velmi, velmi efektní. Opravdu to vypadá krásně. Navíc, když se to vytáhnete trošičku víc na ty boky, což se teď nosí, tak to i prodlouží nohy. No a poslední plavky, to je tady taky velký, velký favorit. Tak to jsou takovýhle nádherný pastelový marble bikiny, který teda vypadají fantasticky. Na té kameře možná to ani není tak vidět, já se pokusím vám to takhle nastavit, ono se to odráží, to světlo, leskne se to. Každopádně je to kombinace takový růžový a světlolince pastelově terkysový, což zase jsou barvy, které k sobě neskutečně ladí. Taková ta fialovo-růžová a mint, bych skoro řekla. Nádhera, nádhera. Ta podprsenka je lambádovýho typu, ale právě je poměrně brzo zakončená tady na vlastně okraji prsa, což dělá nádherný sexy efekt, ale není to zase moc, ty prsa vám z toho nekoukají. Ale je to takový hodně, já bych řekla, až rafinovaný. Opravdu teda musím říct, že tyhle ty bikiny mě naprosto nadchly. Fakt teda vypadají krásně. A co je taky skvělý u všech těchto plavek, že můžete posunovat teda ty ramínka, protože pochopitelně každý z nás má jinak dlouhý trup, jiný proporce, i když třeba máte stejnou velikost, tak ale délka třeba od ramenek bradavce, která se měří u těch ramínek, tak bývá různá. Takže tady si to můžete všechno krásně upravit, aby to opravdu sedlo. Kalhotky k tomu jsou takovýho, řekla bych, úplně klasického typu, ale zase s vyšším pasem, což mi se hodně líbí, protože to zase prodlouží nohy, zkrátí trup a navíc třeba pokud máte bříško, tak zase tento typ kalhotek je takovej lichotivej. To by bylo pro dnešní video úplně všechno. Já jsem naprosto vařená, teda já vám můžu říct, že jsem totálně uvařená tady. Takže se jdu trošičku osvěžit, jdu tady vyvětrat, protože opravdu se tu nehne vzduch a venku je asi 34 stupňů. Doufám, že se vám to líbilo. Rozhodně mi napište, jaký plavky jste se z Kapší objednali, protože já vím, že loni jste mi hodně psali, že jste objednávali, že jste moc spokojený. Tak to jsem fakt ráda, že jsem s vámi mohla tento tip sdílet.
A hlavně mi napište, jestli některý z mýho letošního výběru se vám líbily, jestli byste se třeba pořídili. Nebo klidně hoďte odkaz, který plavky se vám tam líbí, nebo obecně, jestli třeba máte nějakou oblíbenou značku, takovou jakoby tu dražší, kvalitnější tentokrát. A co vás třeba zaujalo, jaký plavkový trend a tak. Prostě cokoliv ohledně plavek vás napadne, tak budu ráda, když budete v komentářích sdílet. Samozřejmě taky budu strašně moc ráda, když hodíte na tohleto video like a když mě podpoříte odběrem a zakliknutím zvonečku, právě proto, aby vám žádný další video neuniklo. Tak jo, mějte se krásně a já se na vás těším u dalšího videa. Užijte nádherného slunečního počasí. Konečně léto po té dlouhé zimě. No a já opravdu už se budu těšit příště. Ahoj!